Vážení a milí posluchači, já vás opět zdravím a vítám při poslechu studia Berlín Svobodného rádia. Bohužel pan poslanec AFD Petr Bystroň, ačkoliv přislíbil svoji účast a byli jsme domluveni na dnešek, tak se ani neomluvil, nedal vědět, neozval se. Takže mi nezbylo nic jiného, než připravit jiný pořad, tak jak jste zvyklí ode mě, samozřejmě zpravodajství. A já tedy teďkon s vámi v té další hodině, nebo já v té další hodině vám přinesu velice zajímavé, naprosto aktuální zprávy, které jsou taktéž velice zajímavé. Tak doufám, že se vám budou líbit, nebo pořád, že se vám bude líbit, a za tento výpadek našeho hosta se vám ještě jednou omlouvám. Tak pojďme na aktuální zprávu číslo 1. Situační zpráva Ukrajina. Zelenský cestuje do Spojených států. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský podnikl krátkou návštěvu Spojených států. Tam prezident Biden přislíbil Ukrajině další pomoc. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský podnikl krátkou návštěvu Spojených států. A je to jeho vůbec první zahraniční cesta od začátku vypuknutí války na Ukrajině téměř 10 měsíci. Mezi hlavní témata patří další dodávky zbraní. Cílem je posílit stabilitu a obrany schopnost své země, jak napsal ve středu ráno na Twitteru. Večer se setká s americkým prezidentem Joe Bidenem, následovalo tisková konference a vystoupení před kongresem. USA pravděpodobně dodají obranné systémy Patriot. Podle informací USA chce Biden také oznámit, že jeho země dodá Ukrajině systém protivzdušné obrany Patriot. Podle expertů by mohla zásadně změnit vojenskou situaci, protože dokáže odrazit letadla, řízené střely, drony nebo rakety na větší vzdálenosti. Ruské útoky raketami a drony na civilní infrastrukturu, které na Ukrajině už týdny způsobují značné škody, by byly stíženy. S lepšími západními zbraněmi by se Ukrajina mohla stále více stávat bezletovou zónou pro ruská letadla, jak řekl Biden. Je to Zelenského první zahraniční cesta od začátku vypuknutí války na Ukrajině 24. února. Svá předchozí vystoupení před zahraničním publikem, například summit G7, 44-letý Zelenský vždy dělal prostřednictvím videokonferencí. Prezident odjel z hlavního města Kyjeva pouze na cesty v rámci země. Naposledy v úterý byl v silně napadeném frontovém městě Bachmut, aby motivoval vojáky. Podle britských odhadů ruské síly mezitím pronikly do města Bachmut, o které se už měsíce bojuje. Ruská pěchota nyní pravděpodobně získala oporu ve východních průmyslových oblastech města a občas postupovala do městských obytných oblastí, jak uvedlo ministerstvo obrany v Londýně s odkazem na zjištění tajných služeb. Pouliční boje pokračují. USA od začátku války podporovaly Ukrajinu miliardovou vojenskou pomocí a zpravodajskými službami. Biden ve středu oznámil další téměř 2
miliardy dolarů, tedy dnes, v balíčku vojenské pomoci, jak řekl vysoký vládní úředník. Podle systému Patriot jsou ukrajinské ozbrojené síly cvičeny ve třetích zemích, to znamená i v České republice a například i v Německu. Žádné další informace k tomu ale mluvčí neposkytl. Je zřejmé a pravděpodobné, že Ukrajinci, jak už je tomu u jiných zbraňových systémů, budou cvičit v Německu, například ve vojenském výcvikovém prostoru Grafenwöhr v Bavorsku. Moskva nedávno varovala Washington před dodávkou Patriotů. Stejně jako jiné těžké zbraně by se tyto komplexy staly legitimními prioritními cíly ruských sil, řekla minulý týden v Moskvě mluvčí ministerstva zahraničí Mária Zacharovová. Americká vláda již dodává na Ukrajinu několik raketometů HIMARS a systém protivzdušné obrany NASAMS. Neočekáváme přímou válku s Ruskem, řekl americký činitel. A to se nezmění ani Zelenského návštěvou a dodáním baterie Patriot. Jde o vyslání vzkazu ruskému prezidentovi Vladimíru Putinovi a světu, že Amerika tu bude pro Ukrajinu tak dlouho, jak to bude potřeba. V úterý se republikáni a demokraté v Kongresu USA shodli na návrhu rozpočtu, který zahrnuje i miliardovou vojenskou pomoc. Balíček v hodnotě 1,7 bilionu dolarů, což je zhruba 1,6 bilionu eur, obsahuje takzvanou pomoc pro Ukrajinu ve výši 44,9 miliardy dolarů. O předloze však musí ještě hlasovat Senát a sněmovna reprezentantů. No a Putin chce bilancovat. Putin chce také tuto středu, tedy dnes, zhodnotit válku a poskytnout výhled. Putin předsedá rozšířené schůzce ministerstva obrany, ke které má být připojeno 15 000 velitelů a dalších vojenských vůdců, jak uvedl Kreml. Putin v úterý v Moskvě jednal o aktuální situaci na frontě s okupačními náčelníky, které jmenoval pro východoukrajinské oblasti Luhansk a Doněck. Putin stejně jako den předtím zdůraznil extrémně složitou situaci v obou regionech, jak informovala státní tisková agentura TASS. Při jednání s doněckým okupačním šéfem Denisem Pušilinem a jeho luhanským kolegou Leoninem Pašetšinem chtěl Putin nejprve řešit životně důležité otázky zásobování civilního obyvatelstva v těchto dvou oblastech vodou, topením a zdravotnickými službami. Až potom přejdeme k bezpečnostním otázkám, řekl Putin. No a boje o východoukrajinské frontové město Bachmut pokračují. Po Zelenského návštěvě frontového města Bachmut na východě země propukly v oblasti opět těžké boje. Cituji, nepřítel pokračuje ve svém úsilí v útočných operacích proti Bachmutu a Avdivce, jak uvedl generální štáb v úterý večer v Kyjevě. Z regionu byly mimo jiné hlášeny tankové útoky, ale i dělostřelecké nálety a ojedinělé ruské nálety. Severně od něj se ruské jednotky snažily dosáhnout lepších pozic u Kupjansku. Tam ruská armáda použila celé své spektrum dělostřelectva proti nejméně 15 osadám, jak uvedla. Informace z Kyjeva zpočátku nebylo možné nezávisle ověřit. Podle zpráv ukrajinských médií ruská armáda opět začala přesouvat silnější formace vojsk k bělorusko-ukrajinské hranici. My se k tomu dostaneme. Kromě tanků, obrněných transportérů
a byla do blízkosti hranic převezena také různá vojenská technika, jak uvedli v úterý ukrajinská Pravda a agentura Unian s odvoláním na běloruský hackerský kolektiv Projekt Hajun. Skupina sleduje všechny akce nasazených tam nasazených ruských jednotek. Jednotky, které byly přesunuty k hranicím, však v současné době nejsou dostatečně silné pro útočné akce, jak se uvádí. Tak a nyní se podíváme na velice zajímavou zprávu a ta se týká korupčního skandálu v Evropském parlamentu. Ex-víceprezidentka Kylie učinila částečné přiznání. Uvězněná bývalá místopředsedkyně Evropského parlamentu Eva Kylie se částečně doznala. Je obviněna z přijímání úplatků z Kataru. Kancléř Olaf Scholz chce navzdory obviněním dodržet dohodu o plynu s Katarem. Podle zpráv médií se zatčená bývalá místopředsedkyně Evropského parlamentu Eva Kylie částečně přiznala ke korupčnímu skandálu Evropské unie. Jak v úterý uvedly deníky Le Soir a La Repubblica s odvoláním na vyšetřovací dokumenty, 44-letá Kylie mimo jiné přiznala, že před zatčením nařídila svému otci, aby schoval hotovost. Kromě toho je z dokumentů citován vyšetřovací soudce. Cituji. Vy, tedy Kylie, uvádí, že věděla o aktivitách svého manžela s panem Panceri v minulosti a že se přes její byt pašovaly kufry s penězi. Krátce po jejím zatčení Kylien právník Michalis Dimitrakopoulos v řecké televizi řekl, že jeho klientka zaujala stanovisko, že je nevinná. Cituji, nemá to nic společného s katarským financováním. Nic. Výslovně a jednoznačně. To je její pozice. Kylie nepodnikla v životě žádnou komerční akci. Konec citátu právníka Kylieové. Belgická justice v okolí Evropského parlamentu měsíce vyšetřuje podezření z korupce, praní špinavých peněz a vliv ze zahraničí. Říká se, že katarský emirát v zálivu se prý snažil ovlivňovat politická rozhodnutí dary peněz a zboží. Podle zpráv se o to též pokusilo i Maroko. Belgičtí vyšetřovatelé v případu od 9. prosince zatkli několik lidí. Kylieová je v současné době ve vazbě v Belgii a to společně se svým partnerem a bývalým italským europoslancem Antoniem Panzerim. Kylien partner se už ke zprávám médií přiznal. Ital, který byl dříve asistentem v kanceláři italského europoslance, přiznal, že byl součástí organizace, jejímž prostřednictvím chtěli Katar a Maroko zasahovat do evropských záležitostí. Obvinil také Panzeri, že je šéfem této údajné organizace. Italská justice pondělí schválila vydání Panceriho manželky do Belgie. Podle tiskové agentury ANSA se obránci 67-letého muže chtějí proti rozhodnutí odvolat. Obránci je samozřejmě myšleno právníci. 9. prosince našli vyšetřovatelé v Panceriho bytě hotovost v hodnotě 600 000 eur. No a Kylie chtěla varovat ostatní politiky Evropské unie před vyšetřováním. Sama Kylieová,
kterou Evropský parlament po zveřejnění obvinění odvolal z funkce místopředsedkyně, již dříve prostřednictvím svého právníka protestovala proti své vině. Jejího otce zatkli vyšetřovatelé 9. prosince, když se v bruselském hotelu snažil ukrýt kufr plný peněz. Kylieová ho již dříve varovala před rozsáhlou operací belgických vyšetřovatelů v případu, jak píše L'Issoir a La Repubblica. Snažila se varovat i další 2 europoslance. Na dotaz deníku L'Issoir a La Repubblica její právník André Risopoulos řekl, že ho osobně pobouřilo, že noviny měly přístup k dokumentům. Nepotvrdil, že by se jednalo o částečné přiznání. Belgická justice chce tento čtvrtek, tedy zítra, rozhodnout, zda má Kylieová zůstat ve vězení. Schůzka minulý týden na přezkoumání zadržení byla v krátké době odložena. No, navzdory obviněním se německý kancléř Olaf Scholz drží dohody o plynu s Katarem. Německý kancléř Olaf Scholz nevidí důvod přehodnocovat dodávky plynu z Kataru kvůli obvinění z korupce. Jde o objasnění obvinění proti těm, kteří mohli být podplaceni a úplatkářů, jak řekl Scholz ve středu v Bruselu po summitu EU-ASEAN o obviněních z korupce v Evropském parlamentu. Cituji, je to téma samo o sobě a to si musí sám ujasnit. Zdůraznil na dotaz ohledně dodávek plynu. Katar je podezřelý z toho, že stojí za pokusy o úplatky, ale to rozhodně popírá. Scholz na summitu zastupoval francouzského prezidenta Emmanuela Macrona, který přiletěl do Kataru na semifinále mistrovství světa mezi Francií a Marokem. Belgická prokuratura podezřívá řeckou europoslankyni Evu Kylieovou a další 3 europoslance z přijímání úplatků z Kataru za účelem ovlivnění politiky Evropské unie. Citát, byli příliš naivní příliš dlouho. To řekl mluvčí belgického ministerstva spravedlnosti s odkazem na tajné operace cizích mocností v Belgii. Vyšetřování mluvčí označil za důležitý případ, na kterém belgická státní bezpečnost více než rok ve spolupráci se zahraničními zpravodajskými službami vypisuje podezření z korupce poslanců ze strany různých zemí. Belgická policie zveřejnila obrázek 1,5 milionu eur v hotovosti, které zabavili při razích, a to od pátku do pondělka, včetně kufru plného 50 a 100 eurových bankovek a 2 kufříků s úhledně naskládanými 50 eurovými bankovkami. Pátralo se taktéž v Itálii. A nyní jedna znepokojivá zpráva, která se týká nafty. Světový trh zůstává napjatý, a to právě kvůli nedostatku nafty. Světový trh s naftou je napjatý. Hrozí úzká místa dodávek a prázdné sklady. Kromě USA byla postižena zejména severozápadní Evropa. Na globálních trzích s naftou panuje veliké napětí. Kapacita rafinérií je omezená a zásoby se vyčerpávají, protože na severní polokouli začíná chladné období. Nedostatek dodávek by mohl ohrozit kritické dopravní sítě, protože průmyslové palivo pohání lodě, nákladní auta a vlaky.
Palivo se také používá k vytápění domácností a podniků, no a i k výrobě elektřiny v inženýrských sítích. Téměř každý region bude zasažen krizí. Hun Cixu, Jack Whittles a Elizabeth Lowe z americké tiskové agentury Bloomberg 22. listopadu varovali, cituji, během několika měsíců bude téměř každý region světa čelit hrozbě nedostatku nafty, stejně jako nedostatku dodávek na téměř každém trhu na světě. Tváří v tvář inflaci, které se tváří tvář v inflaci zhoršily a brzdily růst. Scénář předpovídaný agenturou Bloomberg, vyvolaný rostoucími cenami nafty a globálním nedostatkem, by měl zničující důsledky, jako je zrychlení inflace, která již nyní silně tíží domácnosti a firmy. Ceny benzínu i nafty jsou vázány na ceny ropy stanovené na světovém trhu. Kvůli nedostatku dodávek si čerpací stanice na některých trzích účtují příplatek. Marek Finley, odborník na energetiku z Baker Institute of Public Policy na Rice University, pro Bloomberg řekl, že zvýšené ceny nafty by mohly stát americkou ekonomiku 100 miliard dolarů. Citát, všechno, co hýbe naší ekonomikou, se týká nafty. Stěhování věcí je jedna věc. Skutečnost, že lidé mohou umrznout k smrti, je věc další. Zásoby nafty v USA klesly na nejnižší úroveň od roku 1982, kdy vláda poprvé začala zveřejňovat údaje o palivu. V polovině října, podle Johna Kempa, analytika trhu agentury Reuters, zásoby jsou v tomto ročním období vůbec nejnižší. Podle Úřadu pro energetické informace mají USA pouze 25 dní zásob nafty, což je nejnižší úroveň od roku 2008. Zatímco zásoby jsou na rekordně nízké úrovni, čtyřtýdenní klouzavý průměr dodaných destilátů, ukazatel poptávky, je na úrovni jeho nejvyšší sezónní úroveň, kdy jeho nejvyšší sezónní úroveň vzrostla od roku 2007. Kemp poznamenal, že nedostatek nafty bude pokračovat, dokud ekonomika nespomalí. Ceny nafty v USA na spotovém trhu v přístavu New York vzrostly o více než 265% od inaugurace prezidenta Bidena v roce 2021. Ceny dosáhly na jaře 2022 5,37 dolarů za galon a od té doby klesly na 2,95 dolarů. No ale pozor, zásoby v severozápadní Evropě budou taktéž nadále klesat. Severovýchodní trhy USA jsou v USA nejhůře obsluhované, protože mnoho ropných rafinérií bylo v posledních letech uzavřeno. To zkomplikovalo i situaci ohledně dodávek topného oleje a leteckého paliva v regionu v zimním období. Minulý měsíc velká logistická společnost pro dodávky paliva vytvořila nouzové protokoly pro celý severovýchod a jihovýchod USA, aby varovala před rizikem nedostatku dodávek, které by mohl některým zákazníkům způsobit zpoždění dodávek. Podle Clifforda Krause z The New York Times je současná situace s řetězením nesourodých okolností. Citát, zatímco ruská válka na Ukrajině vytlačila ceny nafty nahoru, současná situace je částečně výsledkem vzájemně propojené, pomalu narůstající série událostí kolem světa. Někteří analytici vystopovali kořeny nedostatku nafty v USA k požáru ve Philadelphia Energy Solutions v roce 2019, který donutil rafinerii uzavřít
a uzavřít jednoho z klíčových výrobců nafty na severovýchodě. S nízkou nabídkou nafty se podle Bloombergu kromě USA potýká i severozápad Evropy. Očekává se, že zásoby v Evropě budou nadále klesat, protože v následujících měsících vstoupí v platnost sankce na ruskou ropu, které již vstupují a vstoupily, a ropné produkty. Cenový strop pro ruskou ropu přepravovanou loděmi vstoupil v platnost začátkem prosince. 5. února 2023 má být také zakázán dovoz ruských paliv. Embargo Evropské unie na Rusko by mohlo situaci ještě více zhoršit. Globální exportní trhy jsou v současnosti tak napjaté, že rozvíjející se země jako Pákistán jsou vytlačovány z nákupu průmyslových paliv. Je to určitě největší dieselová krize, jakou jsem kdy zažil, řekl Bloombergu Dario Scafardi, bývalý generální ředitel italské rafinerie ropy Saras S.p.A., který v tomto odvětví pracoval 4 desetiletí. Příčina celosvětového nedostatku nafty je podle agentury Bloomberg jasná. Částečně je to způsobeno pandemií poté, co lockdowny rozbily poptávku a donutily rafinerie uzavřít některé ze svých nejméně ziskových závodů. Ale vznikající odklon od fosilních paliv také utlumil investice do tohoto sektoru. Od roku 2020 klesla americká rafinérská kapacita o více než 1 milion barelů denně. V Evropě mělo na rafinérskou výrobu dopad také přerušení lodní dopravy a stávky dělníků. Začátkem tohoto roku USA zastavily dodávky ruské nafty, která byla v posledním roce klíčovým produktem východního pobřeží. Pokud Rusko již nebude dodavatelem, dojde k velké prohlubně v systému, kterou bude obtížné napravit. To řekl Scafardi, bývalý generální ředitel společnosti Saras. No a generální ředitel přišel již v létě s varováním. Generální ředitel Chevronu, pardon. Spekuluje se, že by Bidenova administrativa mohla zastavit vývoz nafty, aby zlepšila domácí dodávky. Ale to nemusí mít kýžený efekt, protože nafta je globálně obchodovanou komoditou. Jakýkoliv zákaz vývozu z USA by vedl k nežádoucím výkyvům trhu. Pracovní stávky také v posledních měsících zhoršily nedostatek nafty v hlavních evropských rafinériích. Letos na podzim došlo ve francouzských rafinériích k několika stávkám a analytici varovali před dieselovou krizí v Evropě v polovině října. Dne 11. listopadu vstoupila významná rafinérie BP v Rotterdamu do stávky. Podle cenové informační služby Argus Media Amrita Sen, vedoucí výzkumu v Energy Aspect Ltd., objasnila Bloombergu výbušnou povahu situace. Nedostatek nafty poškodil globální ekonomiku. Jediný způsob, jak tento problém vyřešit, je nová rafinační kapacita. Generální ředitel společnosti Chevron Mike Wirth během léta sdělil špatné zprávy pro Bloomberg TV. Prohlásil, že nové rafinerie se v USA už nikdy nepostaví. Zima by mohla zhoršit problémy na severní polokouli, protože nejhorší nedostatek nafty za generaci by dále zasáhl již tak nemocnou globální ekonomiku, jak řekl Wirth. A já jen dodávám, že tento článek krásně ukázal, jak je Evropa s Amerikou neuvěřitelně propojena. A u energií dále zůstáváme, protože expanze těch takzvaných obnovitelných energií v Německu pokulhává. Těch energií,
těch energií, které samozřejmě stávající politici považují za spásu a za skvělou budoucnost. Rozšiřování nových větrných elektráren a solárních elektráren nepokračuje navzdory přetrvávající energetické krizi. Zpracovatelé projektů projevují malý zájem o nová výběrová řízení. Jedním z důvodů je vývoj na finančním trhu. Navzdory energetické krizi rozmach nových větrných a solárních elektráren nenabírá vůbec na síle. Spolková síťová agentura kvůli nedostatku projektů snížila počet tendrů na nové větrné elektrárny na polovinu, jak tento úřad oznámil v úterý. Přesto byla pro nezájem přijata jen třetina. Kromě toho byla zakázka zadána pouze polovině možných větších solárních projektů na střechách domů nebo na protihlukových stěnách. Vedle chybějících povolení jsou zatím i výrazně zvýšené investiční náklady, částečně kvůli růstu úrokových sazeb. To je špatná zpráva pro spolkovou vládu. Energetický sektor také pravděpodobně letos poprvé nesplní své klimatické cíle. Rozšíření je proto naléhavě nutné. Rozšíření větrné nebo solární energie je v podstatě regulováno výběrovými řízeními. Zakázku vyhrává ten, kdo požádá o nejnižší dotaci, tedy nejnižší garantovanou výkupní cenu své elektřiny. Síťová agentura však i zde musí stanovit maximální cenu, aby se předešlo extrémně drahým projektům. U větrné energie bylo po třetí za sebou příliš málo žádostí podáno. Spolkový sněm v rámci cenové brzdy elektřiny rozhodl s ohledem na zvýšení nákladů, že nyní lze maximální cenu zvýšit až o 25%. Prezident spolkové síťové agentury Klaus Müller oznámil, že bude jednat rychle. Citát: v současné době vytváříme nové rámcové podmínky pro úspěšnější výběrová řízení v příštím roce. Velkou roli v tom hraje i solární energie. Výběrová řízení na střešní solární systémy přinášejí energetický přechod s velkými systémy do městských oblastí. Konec citátu. No a developery projektů ale odrazují vysoké investiční náklady. Německé sdružení pro větrnou energii BWE výsledky výběrového řízení vůbec nepřekvapily. Skutečnost, že zmenšený objem nebylo možné naplnit, vyvolává tlak na úpravu maximálních hodnot až příliš jasně, řekl prezident BWE Hermann Albers. Carsten Körnig, generální ředitel Německé asociace solárního průmyslu BSW, vysvětlil, že na pozadí zvýšených nákladů na kapitál, komponenty a práci jsou pobídky a maximální přípustné hodnoty nabídek pro výběrová řízení pro mnoho komerčních investorů jednoduše příliš nízké. To platí zejména tehdy, pokud z velké části nejsou schopni sami využívat vyrobenou solární energii ve své vlastní budově. Kromě toho je v roce 2023 naléhavě nutné zjednodušit podmínky přístupu k síti a odstranit další byrokratické překážky, aby bylo možné v budoucnu ve větší míře solarizovat i střechy firem a společností. Tak a nyní se, sice je to zpráva z Německa, ale týká se i nás a dnes se o tom velmi živě celý den diskutuje na sociálních sítích. Řeč je o samozřejmě zastropování cen plynu Evropskou unií.
Státy Evropské unie se dohodly na politickém stropu cen plynu. Konkrétní důsledky rozhodnutí, ale pozor, nelze odhadnout. V Evropské unii mají být velkoobchodní ceny plynu za určitých okolností omezeny. Ministři energetiky států Evropské unie se v pondělí shodli na možnosti takto razantního zásahu na trhu, jak oznámila mluvčí rady ministrů Evropské unie. Německá tisková agentura se od diplomatů dozvěděla, že cena plynu na obchodním místě TTF by za určitých podmínek neměla překročit hranici 180 eur za megawatt hodinu. Německo hlasovalo pro. Naposledy se cena plynu na TTF v pondělí pohybovala kolem 110 eur za megawatt hodinu. A já jen připomínám, že zastropovaná je na 180. V srpnu cena na TTF dosáhla maxima přes 340 eur za megawatt hodinu. Spolková vláda se takovému mechanismu dlouho bránila. Obávala se, že by pak byla ohrožena bezpečnost dodávek, protože dodavatelé by mohli prodávat svůj plyn například na asijských trzích, kde by mohli dosáhnout vyšších cen. Projekt se v zásadě dotýká hlavních zákazníků, kteří na TTF obchodují. Nikoliv koncových spotřebitelů, jako tomu je například u té takzvané cenové brzdy německé spolkové vlády. Spotřebitelské ceny jsou nepřímo ovlivněny velkoobchodními cenami. Tak a nyní se vrátíme aktuálně opět na Ukrajinu, protože Putin navštívil Bělorusko, kde vojáci provádějí společné manévry. Souběžně s návštěvou ruského prezidenta provádějí armády obou zemí manévry. No a přinášíme trošku detailnější informace. Souběžně s návštěvou ruského prezidenta Vladimíra Putina v Minsku provádějí ruští vojáci manévry v sousedním Bělorusku. V pondělí večer to oznámilo ministerstvo obrany v Moskvě, jak informovala agentura Interfax. Cvičení probíhá na úrovni praporu. Ruské jednotky jsou tedy součástí společných bojových sil s Běloruskem, které se reorganizuje. Podle dřívějších informací z běloruské strany by k ní mělo patřit až 9 000 ruských vojáků. Citát, konečné hodnocení bojeschopnosti a bojové připravenosti jednotek provede velení v závěrečné fázi koordinace po provedení taktických cvičení praporu, jak uvádí Interfax s odkazem na ruské ministerstvo obrany. Bezprostředně nebylo jasné, kdy a kde se budou cvičení v Bělorusku konat. Putin by měl v pondělí po letech poprvé navštívit Minsk, aby si promluvil s běloruským vůdcem Alexandrem Lukašenkem. Rusko a Bělorusko jsou spojeny v unijním státě, přičemž menší partner je do značné míry závislý na Moskvě. Rusko používá Bělorusko jako cvičiště a místo pro útok na Ukrajinu, tedy údajně. Kyjev proto zbrojí pro případ, že by běloruská armáda zasáhla do války na straně Moskvy. Běloruské ministerstvo obrany v pondělí ráno vyhlásilo připravenost armády k akci. Vyplynulo to z nyní ukončené kontroly, jak oznámilo ministerstvo krátce před Putinovou návštěvou. No a hlavním tématem návštěvy je samozřejmě Ukrajina. Ještě před prezidentem Vladimírem Putinem odletěli v pondělí do sousedního Běloruska na jednání ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov a ministr obrany Sergej Šojgu.
Putin potom přiletěl odpoledne na svou první návštěvu hlavního města Minsku po 3 letech. Po svém příjezdu hovořil Lavrov se svým novým kolegou Sergejem Alejníkem o situaci ve válce s Ukrajinou, jak uvedlo ministerstvo zahraničí v Moskvě. Šlo také o to, jak se Rusko a Bělorusko mohou bránit politickému tlaku sankcí z jiných zemí. Oficiální prohlášení běloruského ministerstva zahraničí o schůzce mezi Lavrovem a Alejníkem zmiňovalo sankce, ale žádná zmínka o Ukrajině tam nepadla. Alejník převzal ministerský post po Vladimíru Makeji, který náhle zemřel v listopadu. Mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov oponoval podezření, že Putin chtěl přimět Bělorusko, aby vstoupilo do války proti Ukrajině. Jsou to hloupé a nepodložené sny, řekl podle státní tiskové agentury RIA Novosti. Kvůli napjaté situaci však Putin využije příležitosti a promluví si s hlavou státu Alexandrem Lukašenkem o vojenských otázkách. Prezidentského setkání se podle informací z Minsku účastní ruský ministr obrany Šojgu a jeho běloruský kolega Viktor Chrenin. A co se v pondělí 19. událo, mám pro vás připravený takový, řekněme, detailnější přehled. Ve 12.31 ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský se na videu připojil k summitu států, které tvoří společné expediční síly se zkratkou JEF, britské mnohonárodní síly rychlé reakce. Žádám vás, abyste zvýšili možnost zásobování naší země systémy protivzdušné obrany a pomohli urychlit příslušná rozhodnutí našich partnerů, vyzval Zelenský účastníky setkání v Lotyšsku, včetně britského premiéra Rishi Sunaka. Kromě Velké Británie a Lotyšska se JEF účastní také Dánsko, Estonsko, Finsko, Island, Litva, Nizozemsko, Norsko a Švédsko. Od začátku ruské invaze Ukrajinu podporuje mnoho mimo jiné řada západních zemí se zbraněmi, vojenským vybavením a výcvikem, Ukrajina říká, že potřebuje ještě více zbraní, aby se mohla Rusku bránit. V 11.38 podle mluvčího ministerstva obrany je selhání 18 bojových vozidel pěchoty Puma pro nás velkou překážkou. Mluvčí v Berlíně říká, že na objasnění se nyní pracuje pod vysokým tlakem. Po jednání s průmyslem bude ministryně Christine Lambrechtová později ten den informovat parlament a poté veřejnost. I přes neúspěch by Bundeswehr 1. ledna mohl splnit své závazky v silách rychlé reakce NATO, tehdy s bojovým vozidlem pěchoty Marder. 11.07. Německé spolkové ministerstvo obrany na Twitteru vysvětluje, že v rámci výměny v rámci takzvané prstencové výměny zatím nebyly na Ukrajinu ani do jiných zemí doručeny žádné dodávky bojového vozidla pěchoty typu Marder ze zásob Bundeswehru. Po selhání bojového vozidla pěchoty Puma se ukázalo, že Marder bude použit jako dočasná náhrada. No nějakým ty německý šroty kolabujou. 10.06. Nové údery ruských dronů způsobily podle ukrajinských zdrojů značné škody v oblasti Kyjeva. 3 oblasti v regionu kolem hlavního města Kyjeva jsou bez elektřiny, jak řekl guvernér Oleksij Kuleba. Podle ukrajinských zdrojů Rusko v pondělí ráno zaútočilo na Ukrajinu 35 kamikadze drony iránské výroby. Byla zasažena důležitá infrastruktura v Kyjevě a okolí. Šlo o 3. nálet na ukrajinskou metropoli během 6 dnů. 8.45 ráno.
Rusko a Čína zahájí koncem tohoto týdne společné námořní manévry. Přibližně týdenní cvičení, která se konají každoročně od roku 2012, mají podle ruského ministerstva obrany začít ve středu a potrvají do 27. prosince. Zahrnovaly by cvičení dělostřelectva a střelby raket ve východočínském moři. To by mělo posílit vojenskou spolupráci s Čínou. Manévru se mají účastnit 4 ruské a 6 čínských lodí a také letadla a vrtulníky z obou zemí. Od začátku války proti Ukrajině Rusko usilovalo o vojenské, diplomatické a ekonomické sblížení s Čínou. 4.17 ráno. Ukrajina oznámila, že sestřelila 9 iránských dronů Shahed ve vzdušném prostoru Kyjeva. V Kyjevě stále platí letecká pohotovost, uvedla armáda na Telegramu. Nepřítel útočí na hlavní město Shahed pálí. Protivzdušná obrana je zapojena. Konec citátu. No a ve 4 hodiny a 9 minut v pondělí brzy ráno bylo v Kyjevě a v regionu kolem ukrajinské metropole slyšet několik hlasitých výbuchů, jak řekli svědci agentuře Reuters. Guvernér kyjevské oblasti Oleksij Kuleba uvedl, že došlo k útoku dronem. Bezprostředně nebylo jasné, zda výbuchy byly protiletadlové systémy, ničící drony a nebo dopady. Tak, vážení a milí posluchači, to je ode mě ze zpráv aktuálních pro tento druhý vysílací blok vše. Já si teďkon s vámi dám opět 15-minutovou přestávku a od 20. hodiny do 21. hodiny bude vyhrazen prostor přímo a jen a pouze vám, tak doufám, že ho využijete a že se společně uslyšíme. Takže, protože mám 3hodinové vysílání dnes a nedá se to zvládnout v kuse, tak mezi ta hodinová vysílání dávám takovéto 15-minutové přestávky a určitě se s vámi uslyším za 15 minut opět naslyšenou. Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás dnes po třetí vítám při vysílání studia Berlín Svobodného rádia. A jak jsem avizoval, tak nyní je prostor vyhrazený zejména pro vás, pro naše posluchače. Vzhledem k tomu, že je to poslední interaktivní pořad před Vánoci, tak si myslím, že je i vhodné vám poskytnout celou hodinu prostoru, takže určitě ji využijte, posílejte SMSky, volejte, telefon je připravený, telefonní číslo do studia je tak, jak ho už znáte, 608 065 958. Tak, máme tady, vydržte. Tak, máme zde první SMSku, zdravím. Evropská unie není špatný nápad, ale ta realizace trošku vázne. Každopádně vstup do Evropského společenství byl podvod. Pokud si dobře vzpomínám, bylo v roce 2004. Sobotka požadoval účast 50% obyvatelstva minimálně, nakonec se to opravilo tak, že to bylo víc jak 50% z příchozích k volbám. To je svojí podstatou podvod a tohle měl všechno na vědomí pan Sobotka. Děkuji, Kamil.
Tak, pane Kamile, já vás velice zdravím a děkuji vám za tuto SMSku. Protože jsem rád, že jsou lidé a občané, kteří nezapomínají. A já taktéž nezapomínám. Sobotka, bývalý premiér, tak ten v podstatě může za ten největší a nejhorší marast, který my teďkon tady zažíváme. Protože to byla Sobotkova vláda, která, a já jsem to říkal už v posledním vysílání, v letech 2015-2016 podepisovala veškeré mezinárodní smlouvy a úmluvy jak na běžícím páse. Za Babišovo premiérování to bylo trošičku jinak, ale za Fialovo vlády se vlastně tato praxe opět dostala do, opět v podstatě úplně rozvířila a zajela se znova na 100%, abych to tak řekl. Takže ano, máte pravdu. A vstup do Evropské unie, tak on ten vstup do Evropské unie, on je to podobný jako s rokem 89. Někteří lidé říkají, kdybych věděl, co bude, tak bych si dneska nafackoval, já se dneska stydím za to, že jsem cinkal klíčemi a podobně. Jenomže ono to rozhodnutí těch lidí, ať už to byl rok 89 nebo vstup do Unie, byl vždycky ovlivněn tím, co se slibovalo. A ono se slibovalo původně něco úplně jiného, než co zažíváme dneska. Nikdo, než jsme vstupovali do Evropské unie, nehovořil o tom, že by jsme měli podepsat Lisabonskou smlouvu, která v podstatě nahrazuje Evropskou ústavu. Nikdo nehovořil o tom, že spadneme pod centralistický byrokratický diktát. Měla to být, bylo nám slibováno, že Evropská unie zůstane společenstvím spolupracujících států a tak dále a tak dále. To, že samozřejmě díky neuvěřitelné mezinárodní globální korupci se z Evropské unie stal moloch a v podstatě diktátorská organizace nebo struktura politická a mocenská, tak prostě tak to je, ale můžou si za to samozřejmě částečně i občané sami. A to nejen v České republice, ale v celé Evropě. Protože při posledních volbách do Evropského parlamentu měli možnost voliči to směřování Evropské unie změnit. Nezměnili ho, volili tak, jak volili, ona je to taková už samozřejmě ojetá mantra. Bohužel u těch voleb do Evropského parlamentu ještě je velká nevýhoda, že většinu lidí nezajímá, ta volební účast je nízká, no a přitom jsou to nejdůležitější volby, které jsou dokonce důležitější než parlamentní volby u nás, protože my nesmíme zapomínat na to, že česká legislativa, nebo pardon, legislativa České republiky je podřízena legislativě evropské. A evropskou legislativu mají možnost ovlivnit jen a pouze europoslanci. Takže tohle to jsou prostě aspekty, které hrají obrovskou roli. A ano, já neměním svůj názor, já jsem pro vystoupení z Evropské unie, protože samozřejmě, jakmile člověk řekne, chci vystoupit z Evropské unie, tak okamžitě je bombardován, vždyť oni nás ušlapou a ekonomicky zlikvidujou a podobně, ale i evropské právo umožňuje vystoupení z Evropské unie. Není to nic nelegálního. Jen ten proces trvá tuším 2 roky
a záleží na dohodách, které vlastně, které potom určí tu další spolupráci na základě, řekněme, bilaterálních smluv s Evropskou unií. Takže toto není nemožné, není to nic nezákonného a je jen a pouze na vyjednavačích, v našem případě českých, jak by vyjednali to vystoupení z té Evropské unie a jaké výhody by vyjednali. Bohužel, my jak z praxe víme, tak česká politická reprezentace, a je úplně jedno, jaká zde byla do dnešní doby, tak si žádná vláda, která byla u moci, kromě Babišova, to se mu musí nechat, protože já nejsem člověk, který nikomu křivdí, tak žádná z vlád si nevymanila výjimky tak, jako si je vymanili jiné státy, Polsko, Maďarsko, Francie, Německo a podobně. Jediný Babiš, když se jednalo o jádru, tak společně s Macronem právě změnili, nebo se jim podařilo vlastně změnit tu Green Dealovou legislativu v tom smyslu, že se jádro taktéž, nebo Evropská unie musela taktéž uznat jako zelený zdroj energie, což samozřejmě je velký krok. Jinak, co se týče ostatních záležitostí, podpis Lisabonské smlouvy, obrovská katastrofa, tam jsme se dokonce vzdali prostřednictvím naší tehdejší politické reprezentace práva veta právě v energetice a podobně. Takže vždycky je to potom už jen na nás, na lidech. A na tom, jak a koho volíme. Samozřejmě my víme, že veřejné mínění ovlivňují média, mainstreamová veřejnoprávní, která jsou samozřejmě pod vysokou kontrolou, těžkou kontrolou režimu politického. Takže je to o to těžší, ale jak vidíme, tak třeba nyní Elon Musk a Twitter tak naprosto odhalil a zveřejnil to, jak tahle ta cenzorská mantra, která tady v takovém rozsahu, jako tady nebyla ani za minulého režimu, v podstatě byla ovládaná nebo ovládala tuto sociální síť. Takže já děkuji ještě jednou panu Kamilovi za tuto zprávu. Tak, vážení a milí posluchači, klidně volejte, klidně pište, a protože já nemám ve svých vysílacích nebo ve svých pořadech vlastně moc prostoru na to, abych reagoval na vaše e-maily, které mi posíláte, tak mi dovolte, aby jsem teďkon pár z těch e-mailů mezi tím, co vy budete volat nebo psát, taktéž tady přečetl a reagoval na ně, aby i na posluchače, kteří se obracejí na e-mail, tak aby i na ně se dostalo. Takže já si tady ty e-maily otevřu a půjdu jeden po druhém. Tak, já nebudu říkat příjmení, protože pokud někdo nenapíše do e-mailu nebo do textové zprávy vysloveně, že mu nevadí uvádět celé jméno a příjmení, tak já ho uvádět nebudu. Takže budu říkat jenom křestní jména. Paní Miroslava poslala e-mail. Dobrý den. Ráda bych vám všem chtěla moc poděkovat za to, co pro nás, pro všechny děláte, a věřím, že to mnohdy není vůbec lehké a veselé s těmi lidmi. Mám kolem sebe lidi, kteří věří stále této vládě.
prý určitě lepší než Babiš a hlavně ne Okamura. Tak. A tomu, co se píše na mainstreamu a nebo se raději vůbec o nic nezajímají a myslí si, že se jen na chvíli trochu vše zdražilo, ale příští rok už to bude OK, aniž bychom proto něco udělali. Jen díky vám máme ty pravdivé informace i ze světa a i z Ukrajiny a za ty vaše pohledy a shrnutí jsem velmi vděčná, protože mi to dává naději, že s tím můžeme ještě něco udělat. Chtěla jsem vás požádat, zda nevíte, kde bych našla informace o tom, kolik naše šílená vláda již dala peněz na Ukrajinu, a to i třeba ve zbraních atd. Mám kolegu, který si myslí, že na Ukrajinu jdou jen peníze, co se vybrali od lidí. A tak bych mu to chtěla ukázat a nechtěla bych mu dávat případně nějaké mylné informace ze seznamu. Také bych svým známým a přátelům, ačkoliv nevím, jak zareagují, chtěla dát vědět o vás. Takže jim chci poslat odkaz na vaše rádio a na stránky Národní rady obnovy, nebo mi doporučíte prosím ještě něco dalšího? Uvažovala jsem, že bych dávala letáky do vlaku. Jezdím každý den z Ostré do Prahy, ale nevím, jestli to vlastně můžu ve veřejném prostředku. Děkuji vám a věřím, že díky vám to zvládneme, paní Miroslava. Tak, paní Miroslavo, děkujeme za tento váš e-mail. Mě udělal obrovskou radost a já tady zareaguju na pár věcí, které píšete. To, že si spousta lidí ještě dneska myslí, že v příštím roce se všechno zase vrátí, anebo vůbec, že se někdy vrátí do zajetých kolejí, tak je do vlastně stavu takového, v jakém jsme byli, tak s tím se nesetkáváte jenom vy, s tím se setkává asi každý z nás a každý posluchač Svobodného rádia. Samozřejmě už nikdy nebude nic tak, jak bývalo. Je to dáno už jenom tím, že v podstatě ta inflace a ta finanční ekonomická krize se, jak se říká, vymkla kontrole. A pak je to dané tím u nás v Evropě, že zde naprosto se likviduje cíleně průmysl. Že ten průmysl prostě přestal být konkurenceschopný. Vy, když těmto lidem řeknete, že evropský průmysl přestal být konkurenceschopný, tak je to jeden v podstatě z argumentů, který je nevyvratitelný a ti lidé by se nad ním měli zamyslet. Víc není třeba, protože na to všechno navazuje, kolem toho se všechno točí. Oni lidé sami teďkon v tom následujícím roce bohužel tedy přijdou na to, že cesta zpátky jen tak jednoduchá není. Tady není žádný samozřejmě politický záměr k tomu, aby se vše vrátilo tam, kde to bylo. A my musíme jenom počkat na to, až tito lidé se probudí, pochopí to, a potom můžeme přejít k další akci. Ale ono to nebude trvat dlouho. Já tomu dávám tak do března. A potom si myslím, že přijde ten rozhodující bod zlomu. Kdybyste našla informace o tom, kolik naše šílená vláda posílá peněz na Ukrajinu, tak to vám úplně přesně nepovím. Já se to totiž dozvídám většinou ze zahraničních zpráv, a to zejména od agentury Reuters, která samozřejmě, když informuje o pomoci Ukrajině, minimálně tedy co se týče dodávek zbraní, tak tato agentura snad jako jediná píše o skutečném stavu věci. Takže kde by se ty informace daly ale najít souhrně, tak opravdu netuším. A co se týče těch letáků do vlaků,
Já přesně nevím, jestli se to smí nebo nesmí. Já jenom vím, že my, když jsme kdysi tiskávali letáky, tak lidé to i v těch vlacích roznášeli, dávali to těm lidem, neměli s tím problém, ale jak říkám, jak je to právně přesně, tak vám bohužel neřeknu. Nicméně já také jako vy věřím, že to zvládneme a já si myslím, že ta rozhodující doba přijde právě někdy koncem toho března. Takže to je paní, to byl e-mail paní Miroslavy. Tak, pak tady by přišel další e-mail, ten se týká událostí v Německu, údajný puč. A dobrý den, pane Chytro. Moc děkujeme za vaše skvělé pořady. Mohl byste prosím okomentovat, co se dělo okolo takzvaného pokusu o puč v Německu? Děkujeme, přejeme krásné svátky a vše nejlepší. Paní Jana a Vojtík. Tak, já děkuji paní Janě i Vojtíkovi. My jsme o tomhle tom, nebo na tohle téma už mluvili. Myslím, že jsme to rozebírali docela podrobně. Každopádně jedna věc je jasná. V tomto takzvaném puči šlo o to, aby se v podstatě ta vládní nebo ta prosystémová vláda německá zbavila své politické opozice, a to AfD, protože i hned po vlastně tom zveřejnění toho těch razií, tak začaly zaznívat od všude možně, jak od těch, řekněme, hodně levicových politických stran, tak od zelených hlasy, aby byla AfD zrušená, protože samozřejmě tam v tom figuruje v těch říšských občanech Reichsbürger i jedna soudkyně, která je bývalou poslankyní AfD tak v Berlíně, tak tu samozřejmě chtěli, jak se říká, politicky popravit. A zneužilo se to proti této straně. Ono to totiž souvisí i s tím, že v Durynsku má tato strana, a taky už jsem o tom hovořil, AfD, obrovskou, ale obrovskou podporu. V podstatě by tam naprosto drtivě vyhrála volby, pokud by byly. A to se samozřejmě této politické, stávající politické garnituře vůbec nelíbí. Ještě k tomu můžu dodat, že ten bývalý východ toho Německa, nebo bývalé východní Německo, tak tam ti lidé se hodně probouzejí, hodně. A samozřejmě i proto tam AfD získává dost příznivců, kdežto ten západ, ten je úplně ideologicky zeleně zdecimovaný, takže tam je to spíš naopak. Ale i tak ta síla toho východu, alespoň politická, může hodně zamíchat potom s celospolkovým politickým stavem. Takže toto se jim nehodí, toto se jim nelíbí a proto potřebují dělat takové to vlastně false flag akce. Tak tady ještě k tomu to tématu mám jeden e-mail. Děkuji za pořád na aktuální téma, ale teď už je jasné, o co tam šlo, a píše o tom i mainstream. A podal mi pan Jiří mi poslal i odkaz na ten článek na Seznamu. Tam se píše, že Německo kvůli pučistům zpřísní držení zbraní.
protože jim zabavilo kuše a meče. Jo, takže samozřejmě i toto může být jeden z důvodů, ale já chci upozornit, že Německo má tak přísné, ale tak přísné, přísná pravidla na držení zbraní, že já si myslím, že víc už je ani zpřísnit v podstatě nemůžou, protože tam v podstatě nemůžete ani vyjít na ulici s nožem, který má čepel, tuším, delší než je 12 cm. A nějak takový věci jako u nás, mít třeba u sebe obušek nebo pepřový sprej nebo taser nebo něco podobného, je v Německu naprosto nemyslitelné. Je to tam velice tvrdě trestáno, pokud to u vás policie najde, a je to nedovolené ozbrojování v podstatě. Takže já si myslím, že tohleto je od seznamu jenom taková, jakože zase velká, jak bych to řekl, no, chtěli senzaci prostě na seznamu. Tak. A máme tady SMSku. Dobrý večer. Je pravda, že jsme se, naše vláda, zaručili svým majetkem za ukrajinské dluhy? Teď jsem to četla. Děkuji, Vlaďka. Paní Vlaďko, já nevím, jak by vláda se mohla zaručit naším majetkem. Já nevím, jestli se nezaručila státním majetkem, to by asi mohla. No, ono stejně je to jedno, protože my stejně pravděpodobně díky Fialovo vládě dopadneme tak, jak dopadlo Řecko a jak dopadla Ukrajina, že v podstatě za nesplacení dluhu si vezmou ti věřitelé pole, pozemky, nemovitosti, já nevím co všechno. Tohle to já nepovažuji nejenže za nemožné, já to považuji za cílené a právě za jeden z důvodů, proč Fialová vláda koná tak, jak koná, je to můj názor. Takže tady o tom jsem přesvědčený, že to tak je. Ale jestli máte na mysli majetkem soukromým, jako soukromých osob, jako třeba jestli máte vy barák, tak vaším barákem, tak tam nevím, tam asi těžko by tohle z toho mohlo nějakým způsobem být možné, protože to je v soukromém vlastnictví. Ale co se týče věcí, které jsou ve vlastnictví státu, tak jako tam je to jasný. Protože já zde souhlasím s tím, co třeba řekl zde na rádiu pan Štěpán, nebo co říkají i další odborníci. Souhlasím s tím názorem, že v podstatě tady jde o to, když to zjednoduším, udělat z České republiky v podstatě druhou Ukrajinu. Jo, oni tomu někteří říkají, že nás chtějí spojovat a já tomu říkám, že z nás chtějí tu druhou Ukrajinu udělat ekonomicky a sociálně. Prostě zkorumpovaný stát většinou chudých lidí a zadlužený a tak dále a tak dále. Vždyť vám to nemusím vyprávět. Tak, je tady další SMSka. Tak, dobrý večer. Chtěl jsem vám poděkovat za vaše pořady a rádio. Jste prostě skvělí. Mám otázku. Všiml jsem si na internetu, že volby do primárek v USA stále nejsou u konce. Co se děje? Prosím o komentář. Děkuji, Kamil. Tak, pane Kamile, díky moc za tuto zprávu. Já vám to vysvětlím, jak to je. Je to tak, že v podstatě, když probíhaly ty volby a byl vyhlášený jejich konec, tak německý main, to jsou teda informace z německého mainstreamu, tak ten psal o tom,
že právě ty konečné výsledky těch voleb se dozvíme až za několik týdnů, a to díky tomu, že se čeká na to, až přijdou korespondenční hlasy, a ty korespondenční hlasy až se zpracují a sečtou. A právě tam psali, že toto může trvat až několik týdnů. Takže to je to, co se teďkon děje. Může se zatím samozřejmě skrývat cokoliv, já to nevylučuji. Ale toto bylo oficiální vyjádření, tak jak o něm informoval německý mainstream. Jedná se tam o korespondenční hlasování. Tak, pardon. Samozřejmě, vážení posluchači, můžete i volat 608 065 958 je číslo do studia. A já teďkon půjdu tedy na další e-mail. Vážení redaktoři, nevím, kdo má ve vašem rádiu na starosti archiv, tak raději píšu na všechny. Rád poslouchám rozhovory s vašimi hosty. Bohužel nemám po večerech čas, a tak musím poslouchat pořady z archívu. Rádio poslouchám už nejméně 5 let a byl jsem zvyklý, že pořady z předchozího dne naleznu ráno v archívu. V posledních týdnech nebo spíše měsících ale celá řada pořadů přijde do archívu s velkým zpožděním a pořad z předchozího dne je v archivu spíše výjimkou. Je to tak na webu s doménou cz.com i na platformě Odyssey. Při pohledu do současného archivu vidím pořady s těmito hosty. A teď jsou tady vyjmenovaní hosté a datumy: Miroslav Ševčík, Jiří Havel, Tomio Okamura a tak dále. Už druhý den marně čekám na pořad s Jaroslavem Števcem. Moc vás tedy prosím o včasné vkládání pořadu do archivu, případně o tip, kde aktuální pořady najdu. YouTube a FB nepoužívám. Moc děkuji a jsem s pozdravem, Oldřich Mužík. A ještě PS, velmi jsem ocenil výměnu Martina Kollera, který mě velmi nudil neustálým opakováním téhož a o jehož charakteru pro neustálé pomlouvání spousty lidí, které znám osobně, jsem měl dlouhodobě značné pochybnosti. Časem jsem už pořady s ním neposlouchal. Možná si vzpomenete na můj skoro rok starý e-mail, kde jsem vás před Kollerem varoval. Úspěšnou výměnu Kollera za Jaroslava Števce kalí pouze skutečnost, že jsem ani jeden pořad s ním nenašel právě ve zmiňovaném archívu. Tak. Takže to je... k tomuhle tomu archívu. Bohužel, jak pan Oldřich píše, tak právě ty pořady, které jsou prémiové, a to jsou většinou pořady s hostem, tak se dávají na YouTube. A tam si je může jako první v podstatě posluchač poslechnout z archívu. V archívu na webových stránkách jsou potom až po nějakém čase. Technicky tohleto zpracovává, myslím, Martin Dukát, takže já se ho ještě úplně přesně zeptám, jestli by bylo možné, nebo jestli je to takhle, jestli se to dá ještě nějakým způsobem poupravit nebo upravit, ale vím, že na tom YouTube jsou určitě. A co se týče toho, že rád posloucháte rozhovory s našimi hosty, tak my jsme samozřejmě rádi a moc děkuji i za tento váš e-mail. Tak, SMSku nemáme, takže já přejdu k dalšímu e-mailu. Ten se týká přímo mě. Vážený pane Chytro,
Vaše poslední studio Berlín s Jofronikem bylo skvělé. Nechápu, jak to děláte, ale stále se zlepšujete. Je to inteligentní, vtipné, ucelené a aktuální. Fakt klobouk dolů před vámi i Jirkou Fronikem. Málo kdy si vás dva nechám uniknout. Ale, a teď smíšek, ta muzika, ach jo. Ne, ne, nechci být konkrétní. To před Ilonou Čákovou bylo ale fakt otřesný. Tak snad jen pár tipů. Třeba Kokot minut, Srdce, skladbu obzvláště doporučuji, je vlastenecká, Radůzu, Jarka Nohavici, Rozálii Havelkovou, Karila a podobně. K sakru, vím, že jsem na muziku oversensitive, ale co je moc, jinak si vás obou neskutečně vážím a vaší práce též. Krásné Vánoce s přátelským pozdravem, posluchač Bedřich. Tak, pane Bedřichu, děkuju moc za tuto SMSku. Já se samozřejmě, já budu teďkon obměňovat ten repertoár. Já se budu snažit, nebo ne se snažit, ale já budu ty playlisty dělat úplně jinak. Já jsem teďkon v podstatě na ty playlisty zas až takovej důraz nekladl z toho důvodu, že já jsem se spíš věnoval té obsahové stránce, takže když jsem se, jak píšete, zlepšil s Jirkou Froňkem právě v těch pořadech obsahově, tak vám slibuju, že se zlepším i co se týče tedy těch playlistů. A děkuju vám i za ty vaše tipy. Určitě se jimi budu inspirovat. Tak a máme tady další dotaz. Píše Tomáš z Vysočiny. Dobrý večer, pane Chytro. Samotného by mě to moc zajímalo, kolik peněz dává náš stát Ukrajině, ale jde to zjistit těžko, protože samotní poslanci všem nevědí ani nerozhodují. Dokazují to slova premiéra, že o dodávkách zbraní bylo jednáno před napadením Ukrajiny. Tomáš z Vysočiny. Tak, Tomáši, děkuji za SMSku. Právě to byla agentura Reuters, která přinesla zprávu o tom, že české zbrojovky mají kontrakty, tuším, že uváděli přes 200 miliard, ale to jsou kontrakty, to nejsou ty dary. Jak je to mezi sebou propojené a jakým způsobem je to propočítané, alespoň tou fialovou vládou, a výhodné pro Českou republiku nebo nevýhodné, tak jak píše Tomáš z Vysočiny, opravdu to je hrozně těžko zjistitelné, protože i sami poslanci tohleto nevědí. Mimochodem, já tady jenom upozorním na jednu věc. Mezi tím, co Němci, Francouzi, Američani a vůbec všichni ty peníze, které na Ukrajinu posílají, tak je posílají jako formy půjček, tak Česká republika je tam posílá jako formy daru. Takže a ještě si na to půjčujeme, to samozřejmě víme. Takže to je ten obrovský rozdíl a to je něco naprosto nehorázného a nevídaného vůbec snad v historii, v politické historii porevoluční. Tak, dobrý večer. Tak si myslím, že Babiš na třetím místě v průzkumu je schválně, aby se lekli váhavci a hodili mu to místo Baštovi. Bacha na tu nachystanou pastičku, Jaroslava. Tak, paní Jaroslavo, děkuju za vaši SMSku a já vám řeknu jednu věc. Já na tyhle ty průzkumy vůbec nevěřím a být po mém, tak já bych tyto průzkumy, co se týkají voleb, úplně zakázal zákonem, protože ty průzkumy se většinou vždycky po těch volbách potvrdí, že byly naprosto, ale naprosto mimo. A jestliže je Babiš na třetím místě
nebo kdo je na jakém místě. Já si myslím, že lidé už mají nějaké zkušenosti a že na toto, že na toto nedají. Ale ano, souhlasím s vámi, že samozřejmě pro ty váhavce, kteří by se třeba rozhodovali mezi Babišem a Baštou, tak že je to může zlákat, proto se ty průzkumy dělají, tak aby to hodili Babišovi, tak já jenom zopakuju to, co už jsem tady říkal několikrát. Já hodím svůj hlas pouze panu Baštovi, nikomu jinému, protože člena Aspen institutu, ať přímého nebo nepřímého, já prostě volit nebudu. A to je jasný a pevný stanovisko, který já osobně k tomuto zaujímám, protože už jsme se o tom bavili minule tady s Jirkou Froňkem. Já už nebudu tady řešit a rozhodovat se mezi nějakým malým nebo velkým zlem. Už ne, protože ta doba už skončila. Teď je to buď a nebo. Tak. A mám tady poslední e-mail a to je připomínka. Dobrý den, jsem rád, že Svobodné rádio a tedy i Berlín přináší informace, které většinou nemáme možnost získat. Ruší mě vaše přehnaně vyslovování písmene R a R. Dále mi vadí užívání slova teďkon. Pokud jde o volbu prezidenta, tak ve svém okolí se setkávám se souhlasem k tomuto mému stanovisku. V prvním kole budu volit Baštu a ve druhém kohokoliv proti Čaputové. Slávek ze Sokolova. Tak, já děkuju panu posluchači Slávkovi ze Sokolova. Já jsem o té volbě prezidentský hovořil, k tomu jsem se teď vyjádřil a děkuju, že za pochvalu tedy, že přinášíme informace. Já znovu zopakuji, že ty informace nebo většinu informací, které já vám podávám, tak jsou ze zahraničního mainstreamu. Informace, které by měly zaznívat i v českých nebo v médiích tady v České republice, ve veřejnoprávních a mainstreamových, nezaznívají. A co se týče přehnaně vyslovování písmene R a R, tak já se přiznám, když se teda na to ptáte, že já jsem v dětství měl problémy s vyslovováním těchto písmen. Dokonce jsem s tím chodil i na lokopedii a nikdy do dnešního dne jsem se nenaučil tyhle ty dvě písmena vyslovovat správně. A je to prostě daný tím, že jsem měl určitý indispozice, co se týče prostě slovního projevu. Takže z toho důvodu ty písmena vyslovuji tak, jak je vyslovuji. Ono, já si musím taky dávat pozor i na to, jak to vezme mikrofon, protože to je úplně něco jiného, mluvit přes tu elektroniku a musím si dávat pozor na to, aby mi bylo taky rozumět. Proto kladu na tyhle ty dvě písmena prostě větší důraz, protože kdybych mluvil tak, jak mluvím normálně, tak by mi asi většina posluchačů přestala úplně rozumět, takže bohužel. A že vám vadí užívání slova teďkon, tak já se zkusím nebo pokusím tohleto slovo vypustit ze svého slovníku. Tak, SMSky tady a pan posluchač z Vysočiny. Tomáši, vy posloucháte, takže můžete klidně i zavolat do studia. Máme ještě docela spoustu času, ale já teda přečtu vaší zprávu. Dobrý večer, pane Chytro, co se týče peněz, co vláda posílá na Ukrajinu.
Situace je podle mě taková, že stát peníze občanů přímo nedává, ale nepřímo dává, což je na daleko horší, protože si na to náš stát půjčí. Půjčky potom splatí i úroky daňoví poplatníci formou zvýšení daní z nemovitostí DPH. Tomáš z Vysočiny. Tak to je to, před čím varuje právě například i energetický expert pan Štěpán, který jasně říká, že vláda k tomu zvýšení daní z nemovitostí stejně bude muset sáhnout a stejně k němu sáhne, protože ty peníze prostě už nebude mít odkud brát. A je to logický krok, já se obávám, že k tomu skutečně dojde. Já teda jsem rád, že žádnou nemovitost nevlastním v dnešní době, ale spousta lidí, miliony lidí vlastní nemovitost v České republice. Takže je to tak, jak píše Tomáš, posluchač Tomáš z Vysočiny. Tak, SMSku už tady teda od vás nemám žádnou, telefonát od vás taktéž nemám žádný a e-maily jsem všechny vyčerpal. Takže jestli vážení a milí posluchači, chcete, tak telefonní číslo 608 065 958. Máme ještě čtvrt hodiny, pište nebo volejte. Jak jsem říkal, tahleta hodina je vyhrazená zejména pro vás a to z toho důvodu, že je taky vlastně to poslední vysílání dneska, který je interaktivní před Vánoci. Takže máme tady SMSky. Dobrý večer, ještě SMS. Je můj názor na volbu prezidenta, je taková jedině pana Baštu. Tak ano, to je i můj názor. Já si myslím, že to je názor i většiny posluchačů Svobodného rádia. A máme tady první telefonát. Tak dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Honzo z Vysočiny, zdravím vás. Mm-hmm. Já bych, jestli můžu... Můžete. Tak bych zareagoval na... Teď jsem si to náhodou na chvíli pustil Svobodný rádio a mm-hmm. zkusil bych zareagovat na ten předchozí telefonát toho pána, co říkal o těch problémech s pořadama v archivu. Mm-hmm. Pokud vím, tak kapal tuhle šílenost. Zdůvodňoval tím, že nějak má málo peněz nebo něco takového, takže dává na ten YouTube, aby si to lidi poslechli tam. Jenže asi mu nedochází, že málo kdo z mladších lidí má čas na to, aby 2 hodiny si koukal na nějaký video, někde u počítače, to se spíše radši pověnuje dětem. Já jsem to řešil tak, že jsem si ty pořady z toho archivu stáhnul. No, jenže starý pořady dneska v tom archivu nic neříkají. Hmm. Jo? Prostě jsem si je stáhnul, nahrál jsem si to do telefonu, no a když jsem něco dělal v dílně nebo třeba v práci nebo v autě, tak jsem si ty pořady pouštěl, no a přispíval jsem na účet Svobodného rádia. V té chvíli, kdy jsem to začal dělat, no tak to je pro mě jako nesmysl, neschudný, z YouTube se to stahuje špatně, takže jsem se na nějaký poslech Svobodného rádia vykašlal a přestal jsem samozřejmě posílat na peníze. Mm-hmm. Jo? No, prostě je to takhle. Pokud jde panu Kapalovi o to, aby odradil mladší posluchače, který mají rodiny, děti, od poslechu Svobodného rádia, tak se mu to povedlo. Nic, jenom tohle z toho. Mm-hmm. Dobře. No, všechno. Dobře, tak jo. Děkuju, nashledanou, mějte se. Taky děkuju za zavolání a za upřesnění a já to zkusím nějak vykomunikovat. A ještě se omlouvám za upřímnost prostě, ale říkám, přispíval jsem mu teda od té doby, kdy to začal dělat. Proč? Mm-hmm. Jo, dobrý.
Dobře, tak jo, děkuju, naslyšenou. Tak, mně se teďkon i váš slovní projev líbí. Zdravím vás, Otmar. Tak to byla SMSka od dalšího posluchače, tak já zdravím pana posluchače Otmara a děkuju mu za SMSku. A přišla další zpráva. Nevíte, proč se někteří kandidáti na prezidenta fotí se starostou Novotným? Posluchač z Moravy. No, tak to je pro mě docela zajímavá novinka. To skutečně nevím, proč, ale on Novotný asi bude mít... Já bych si to vysvětlil jedině tak, že Novotný má... pevný jádro a nemalý svých obdivovatelů a ti prezidentští kandidáti zřejmě cílí i na tuto jeho základnu. Starostu Novotného nepodceňovat, protože podceňovat, jak se říká, nepřítele, a teď to myslím nadneseně, je vždycky špatně, on těch příznivců má opravdu velmi mnoho a já si myslím, nebo já jsem přesvědčený o tom, že je to právě díky tady tomuhle tomu cílit právě na ty jeho příznivce. Takže to je pro mě jediný logický vysvětlení. Tak. Takže tak já se ještě mrknu, jestli tady nemám nějakou SMSku od vás. Tak. SMSky nejsou. Takže vážení a milí posluchači, máme 10 minut do konce vysílání, ale máme tady hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Haló, haló, slyšíme se? Ano, slyšíme. Dobrý večer. No, odvolala jsem se do Svobodného rádia. Ano, a jste přímo ve vysílání. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobře, tak já bych tam chtěla zase zareagovat na toho předtím volajícího pána, tady posluchačka Jaroslava, omlouvám se, že ono tam ten hlavní důvod, vlastně proč udělali tu změnu ohledně archivu, byl ten, že vlastně Svobodnému rádiu někdo ty nejlukrativnější pořady v podstatě kradl a umísťoval je na YouTube pod různýma prostě profilama. A v podstatě na tom vydělával, zatímco vlastně Svobodný rádio, který do toho investuje, tak z toho nemělo nic. Takže to byl hlavní důvod, proč vlastně udělali tuto změnu. A já si osobně myslím, že opravdu všechno se zdražuje a že bychom měli být maximálně tolerantní. A mě třeba tohleto vůbec problémy nedělá, naprosto to chápu. No, takže asi takhle, že třeba pan byl takovej toho rozladěné a ať hlavně lidi nemluví za ostatní, jako byť posluchače mladý má Svobodný rádio pořád, takže nevím, kolik odrazených mladých posluchačů zná, ale myslím si, že jich asi hromady nebudou. Takže jenom takhle. Tak jo, skvělý, no? Díky moc. Já si taky nemyslím, že nám to odrazuje posluchače, protože já tady vidím ve statistice, tady jsou takový grafy, tu běhají, takže já vidím průběžně při vysílání, kolik lidí se připojuje a tak dále. A rozhodně ta tendence není jako klesající. Jo. Takže to určitě, to určitě ne. A já děkuju, že jste to takhle technicky teda vysvětlila, protože já není v mých schopnostech a ani prostě čas mi to nedovoluje poslouchat veškerý pořady i ostatních kolegů jako Vladimíra a podobně. A pokud on tam o tom mluví, tak já samozřejmě ty pořady nezaregistruju, takže když jste to takhle tady řekla, tak je to v pořádku, protože když o tom Vladimír mluvil, tak je to jasně daný. Takže ano. Tak. Dobře. Tak jo, děkuju, mějte se krásně. Taky, mějte se hezky, naslyšenou. Tak. Tak. A jdeme hned na další SMSku.
Dobrý večer, Zdenku, měl bych technickou ohledně znělek mezi tématy. Nešlo by je trochu zeslabit? Poslouchám ve sluchátkách a je to dost nepříjemné. S poděkováním za vaše pořady, Milan. Milane, určitě můžu. On totiž to ten výstup toho zvuku, já tu hlasitost nenastavuju podle toho, jak ji slyším ve sluchátkách, ve výstupu, ale podle toho, jak mi to tady ukazuje digitální křivka. A děkuju teda za to, že píšete, že je to hlasitý. Já si na to dám samozřejmě pozor a stáhnu to. Není vůbec problém. Tak, další SMSka, zdravím. Jen bych chtěl upřesnit pána, který volal. Pan Kapal vysvětloval, že je spousta vykuků, kteří rejžujou peníze na svobodném rádiu, dávají příspěvky v archivu na YouTube, takže se to nejdříve dává na YouTube a po schválení se to potom dává do archivu. Takže to je ještě jedno vysvětlení. Máme pozorné posluchače, já vám děkuju za vysvětlení, vážení posluchači, že to takhle pěkně Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Halo, dobrý večer. Dobrý večer. Bratislav Jižní Moravič. Prosím vás, já bych se vás chtěl zeptat, jestli něco nevíte o velkých protestech ve Francii proti drahotě nebo proti čemu tam protestují. Mm-hmm. Děkuji, budu poslouchat. Tak jo, taky děkuju za dotaz, mějte se hezky a já vám odpovím. Tak, ve Francii se protestuje pořád, jo, to je číslo jedna. Teďkon tam protestovali, jak jsem měl ve zpravodajství, právě v těch rafinérkách za zvýšení platu a tak dále. A je pravda, že se tam konají i demonstrace proti té drahotě a proti v podstatě proti té politice, tak jak říkal pán do telefonu. Do jaké míry jsou ty demonstrace masové, tak to vám neřeknu, protože já jsem ani na alternativě zatím moc informací k tomu nenašel. Nicméně vím, že například v Německu, tak tam každý pondělí vycházejí lidé do ulic stabilně, prostě už od korony, teďkon i proti té inflaci, proti válce a tak dále. A očekává se i přesto, že je zima, že ty protesty budou nabírat na síle. Důvod je jasný. Lidé začínají mít samozřejmě strach nejenom o to, že přijdou o peníze a o majetky, ale i o to, že i o vlastně spousta z nich o vlastní existenci. A to už je věc, která ty lidi vyhání do ulice. Já, co jsem se dozvěděl, tak největší, nebo vlastně to rozpohybování těch velkých protestních vln by mělo nastat nebo začít podle prognóz někdy v únoru. Takže to jenom tedy jako odpověď. Tak a máme tady další SMSku. No dobrý večer, já bych chtěl vzkázat pánovi, který to neumí stahovat z YouTube, že je to tak jednoduché, že už to jednodušší být nemůže. Stačí, když na adrese YouTube umaže UB a nechá tam jenom jout, tak se mu to okamžitě převede do MP3 a stáhneš si to jednodušeji než z archívu Svobodného rádia. Tak škoda, že tady není pán nebo paní posluchačka podepsanej alespoň křestním jménem. Díky za velice zajímavý technický návod. Já jsem vůbec tohle taky nevěděl, že se z adresy YouTube umaže UB a nechá tam jenom jout a pak, že se to dá okamžitě stáhnout jako MP3. Je to výborný, já to vyzkouším. Díky moc za
díky moc za tuhle technickou radu. Tak, dobrý poslední dotaz. Dobrý večer, pane Chytro. Velice mě mrzí, že když poslouchám veřejná média, poslouchám, tak slyším velice málo informací o panu Baštovi. K panu Baštovi se mně chování veřejných médií zdá jako nefér. Tomáš z Vysočiny. Tomáši, máte naprostou pravdu. Ale co můžeme od mainstreamu a veřejnoprávních médií očekávat? Vážení a milí posluchači, krásné Vánoce vám přeji. Prožijte klidné a příjemné svátky. Já vám všem děkuji ještě jednou za to, že jste dneska a i z předchozích pořadů se mnou vydrželi a budu se s vámi těšit ještě tento pátek na slyšenou, kde mám pro vás připravené velké zprávy, jak jsem avizoval posledně a